Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady jsem našel hru, která je nejvíc podobná FIFA, zatímco jsem hrál. A tady full club name bude třeba. Sanův. Tým, napíšu to takhle. Short loop name bude takhle Sun. Znak klubu to bude tady. Já vím, že tam je Česká liga, ale tam nic moc není, takže tady si dám Arsenal, můj nejoblíbenější tým, a jdeme na to. A jak už můžete vidět, James Squad Battles, Offline Draft, SBCčka. Tadle divize to nevím, co je friendly online game. A tady už dám online division rivals, tady jsou foot champions, online draft, champions battle, to taky nevím, co je squads, active squad, my squads, market si tady můžu koupit peči, tady máme dokonce i nějaký FIFA pointy. Tady můžeme najít nějaký hráče. Mám tady i transfer market a my club. To tady nevím, co je, ale tady. Takže v marketu tady máme nějaký patchy, my patchs. Takže na mě tady small prime bronze player s patchem. A ty patchy se tady podle mě jmenují stejně jako ve FIFA. Ale bohužel tam je tato animace. A teď to tam takhle vystočí a je to. Kliknutím si to nechá. Prostě všechno prodám, mám 900. A reklama, teď to střihnu. Zátom zpátky a teď tady jdeme na ještě jeden. A ty peči se tady teda podle mě jmenujou stejně jako ve FIFA. A mají stejnou cenu. A tohle to a teď asi zase všechno prodám, protože tyhle hráče, ale vlastně, ne, já si to budu nechávat, ať mám aspoň nějaký tým. Jo, to bude podle mě nejlepší. Premium Silver Pack, bohužel tam je teda tato animace, no. Ale tak s tím já nic neudělám a máme tady Ibar Duen. Takže zatím si budu nechávat všechny. Ať mě to vyjde aspoň na nějaký tým, kde budu mít prostě ten počet hráčů. Ať můžu hrát pak Division Rivals, Foot Champions nebo něco takového. Další reklama. Tak bohužel tam je hodně reklama, ale teď tak jdeme na Small Gold Players Pack. Kde padne, co tam padne. To uvidíme. A bude to 82 Bakambu. To bude zatím můj nejlepší hráč. Ale teď si asi jdu poskládat nějaký tým, takže to střihnu a zůstá, až ho budu mít. Dobře, tak jsem zjistil, že jdeme asi na draft. Ale asi ne, tak, ale za co něco dostanu? Division Rivals hrát nemůžu. Market, můžu si tady možná tak koupit peči. A nebo můžu koupit rovnou hráče. To možná bude nejlepší. Ale ne. A nebo víte co, ať je zajímavější, tak víte co udělám. Koupím si tady pár petů a to budou asi spíš tady ty nejlevnější pety. Jenom prostě, ať mám nějaký hráče. Ale jelikož to jsou ty bronz pety, tak to asi střihnu bych. Ne, tady je tolik hráčů.
Dwa, ta grupowa, ta City dla Alestrich, no to Azusy, patrz, budu mi teda ten tým hotovej. Tačom spatria, ja jadu tady teda hrať Division Rivals s týmhle týmem. Ja viem, že je špatný, ale co s tým udělám, možná tam dám takhle ty hráče, ať to má nějaký rating, když už to nemá souhru. Ale to je možná tak všechno, takže tady dám start game, start. A jdu na to. Tady si zapnu gameplay, aby mě to někdy dalo i do hry. Ale tady jsem prohrál první zápas. Takže start the game. A jdu na druhý zápas. A prostě si tady. Jo, ještě si pak možná dáme draft v tomhle videu. Jo, dáme si draft po tomhle zápase. Tak. Když online draft mě nepůjde, takže musíme dát offline draft, protože nemám coiny na online draft. 4-3-3. Útočnou si dám a jdeme na to. Sterling jako kapitán, to není špatný. Vyberu tady nějaký RVčko. Salah, dobrý. Takže Sterlinga si nechám takhle krásně na lavičce. Tady mám toho Martinéze. Ale stejně už asi budu brát anglickou ligu. Tady bude Sokratis. A když už tady skládám draft, tak bych vám chtěl říct, že u té Fifi Mobile jsem zase vydržel určitě dlouho. Určitě z ní bylo hodně videí. Ne, možná mě někdy tohle přestane bavit a Fifu Mobile mám pořád nainstalovanou, takže možná v ní ještě budu pokračovat. A zatím ji nemám v plánu ani odinstalovávat. Nebo napište do komentářů, co se vám líbí víc. Protože mně se teda líbí víc tohle, že tam jsou hlavně ty Division Rivals se mně líbí. Ale zpátky k tomuhle draftu, který není úplně nejlepší. Ale chtělo by to nějakého levého obránce z anglické ligy, který tam bohužel nebude, Torreira. Dám ho sem místo toho De Jonga. Dva Pogba, toho beru. Když vím, že tam byl, už si nepamatuju, kdo tam byl, ale prostě někdo lepší, ale toho bych tam asi nijak nedal. Já bych se měl naučit skládat ty drafty, že podle ratingu a pak to tam nějak to. Protože takhle podle lidí tam je pak hodně hráčů dobrých z jiných lidí a já je nevemu. RMko dám na RBčko a RBčko dám na LBčko, tak. Ještě mě chybí nějaký ten striker. A teď to zase takhle vyměním. 88 rating, 88 souhra. A teď STčko z Premier League, pojď. Děkuju. Takže, co bych tímhle draftem mohl ještě províst? Já asi vím co. Aby to mělo větší souhru, tak bych to mohl prohodit takhle.
když prohodím tato tak se nic nestane. Prostě to budu zkoušet různě prohazovat. Nevím teda, v čem mě to pomůže. Ale tady, když jdu na střídačku, tak co tady ten Sterling? Ano. A když tady toho Salaha můžu zkusit dát na hrot. A je to 188. Ještě to tam takhle povyměňuju. Tak 188 draft. To podle mě není špatné. A jdeme si s tím zahrát. Tak. A uvidíme, proti komu bude první zápas. Co má za tým? Se jdu podívat. Fernandinho, Salah, Williams, no. Rose, Podba, Fernandinho, William, boom, gól. Je to 1-0 pro nás. Sterling, Socrates, no. A tenhle gameplay taky není úplně špatný, aspoň něco v tom zápase dělám, že to není třeba jako pet opener for foot 20. Fanbisaka, Torreira, Rose, Podba, William, Salah, Fernandinho, nic. Salah, dává to, ne, jak to? Salah, Fernandinho vrací na Salaha. To jsem měl dát spíš na druhou stranu, ale Sterling? Já neumím už ani přihrát. Leno? Když tak to bylo schválně. Na Sterlinga, do středu na Podbu, Salah. Fernandinho. Dává na Williena. William dává na 2-0. William dal už dva góly. Ne, to jsem omylem kliknul. Ale teď to dám zase na Williena. A prostě boom. Zpátky. Podba, Fernandinho, Sterling. Salah. Mohamed Salah nedává gol. Má tohle je špatný. To se tam musím nějak to zkusit. Dobrá čeština ode mě. Je to gol. Krásná střela. Salaha. A první kolo jsme vyhráli. Dohraju tenhle draft a si ukončím video. Když tak teď mám v plánu tuhle hru točit často, protože mě hodně začala bavit. Takže videa nebudou vycházet. Jak jsem vám to říkal, já třeba když se mě bude chtít, tak někdy může být třeba video každý den, i když to se mě chtít asi nebude. Protože mám víc kanálů, ale máme tady dalšího soupeře, co má za tým. Agüero, Sacco, Fernandez. Asi by nemuseli být úplně nebezpečný. Dám to na Lena. Jak to? Aha, ten Agüero je toc. Tak to už bude horší. Na Williena, krásně, Podba, Fernandinho. Ale já kliknu jenom vedle a on to hned dá někam úplně do autu, pryč na druhou stranu hřiště. Salah, Willian. Salah, dá to dolů na Sterlinga. To nikdo nečekal a Salah teď je v dobrý šanci. A moc mu ta šance nevyšla. Omlouvám se, kdyby tady bylo něco slyšet, ale prostě tady je něco slyšet. Salah, William, nedává gol. Tak, Mohamed Salah, nic. Ale mě to dává do takových šancí, že musím nějak hodně kombinovat. A teď William, boom, Podba,
To tam mohlo projít. Teď jsem zase omylem kliknul, ale to je moje chyba. A ten podba to nezachytí. V druhém kole jsme prohráli. A jaký peči za to dostaneme? Premium Silver Pack a dva Gold Packy. To není úplně nejhorší, tak si otevřeme a ukončíme video. Máme tady Gold Pack. Začneme Gold Packem a skončíme Gold Packem. A teď teda videa budou vycházet často. Come on! Jo, to je dobrý. To je dobrý. Toho si určitě necháme. My patch a jdem tady na Premium Silver Pack. A jelikož to je Silver Pack, tak ho můžeme přeskočit. Ale necháme si ty hráče a už bychom podle mě mohli mít i na celý tým. A tady jdeme na Gold Pack. Ale Kvadlí a Lela, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Takže to je teda z toho videa všechno, já doufám, že se vám líbilo. Podívejte, dejte like, odběr a můžete ji sdílet, ahoj.